2400krát ročně. 44krát týdně. 9krát denně. Každých 48 minut je tady vyloupená banka. Toto je světová metropole bankovních loupeží. Los Angeles. Magic Box uvádí Dokonalá loupež. Všechny vozy podají hlášení. Gardena, jižní Los Angeles, 5:14 ráno. Hlaste se v hodinových intervalech. S kašlem, tak žádný blbosti. Ani hnout, hajzle! Tu bouchačku nech na pokoji! 30-70, jsme přepadeni! Tahle zbraň je naládovaná průbojnýma střelama. Tak nebuď vůle, nenutně je použít. Sundej tu nohu z plynu. Odblokuj zámky. A okamžitě vystup z vozu. Nebo tě vytáhneme násilím. Slyšel jsi? Dělej! Jak chceš. Pojď! Sakra. Poldové, 30 vteřin. Rozumím. Půl minuty. Pohyb. Můžem. Pálím. Policie je na místě. Chlapi, fofrem!
Viděl jsi, že sahá pro zbraň? Já nevím, ale Bosko začal střílet. Jeďte druhou vlevo do tunelu. Kolem letiště do tunelu. Doprava na doty. Vpravo na doty. Kontroluj zbraně, aby náhodou nevystřelili. Co čumíš na něj? Hej. Já se bavím s tebou. Co to mělo být? Co dalšího si posral? Určitě tě nikdo nesledoval? Viděl jsi někoho? Kam to dostal, Markus? Do stajení tepny. Je po něm. Byl to risk. Byl problém, ale zvládlo se to. Hele, B. Vrať se tam. Zjistí, jestli to vyšetřuje šerif nebo místní poldové, protože... Jestli kriminálka, jsme v háji. Čistý? Žádná GPSka? Je to starší model, v pohodě. Dáme to do pucu. Jdeme, hoši. Co je? Jsme v Razipoldu. Tohle asi bolelo. Jo. Dobrý ráno, pánové. Čau. Tohle bude asi padouch, co? Ten v neprůstřelný vestě s brokovnicí a plynovou maskou? Fakt vtipný. Už víme, kde to je. Ty skalil? Trochu. Další dotazy? Vypadáš dost děsně, brácho. Vyť je jako obrázek. Měl bys jít na pomerančovej džus, v pátek nám testujou chcanky. Ve čtvrtek. A co vy? Vy celý měsíc žerete žitný otruby, jo? Niku, přestaň. Kde jsi to sebral? Mám hlad. Tam v té zakrvácený krabičce. Jsou s růžovou polevou. Ochutnáš si. Růžový donuty? Kolik je obětí? Jsou fakt hnusný. Máme 4 mrtví. 6 vezou do špitálu, ale budou v pohodě. Kurva. Přepadli je, když sem zašli na snídani. Zablokovali je. Tenhle chudák se pokusil udělat to, za co byl placený. Ale sejmuli ho průbojnýma střelama přes sklo. Dodávkou odjeli. Policie je ztratila u letiště v Hotornu. A znali trasu. Vybrali si ji, protože vede kolem letiště. Tam je kvůli zákazu nemohl sledovat policejní vrtulník.
Tohle už je trochu jiná liga, hoši. Víte, kolik ta kurýrní služba vezla? Měli vést peníze z jedné banky do centrály, ale v autě nic nebylo. Nic tam nebylo. Vzali prázdnou obrněnou dodávku? Jo. Nač ta kanonáda? Jeden kurýr prejsáh po bouchačce a jelo to samospádem. Úžasný. Tak jo, co to SUVčko? Ještě nic nevíme. VIN ubrousili, značky jsou ukradený, žádný otisky, zničili je chlorem. Jo. Vemte ho do laborky, ať ho prosmejčej. Do posledního detailu. A kurva, na tyhle kretény fakt nemám náladu. Vemte to za mě. Jen si to užijím. Děkuju. No nic, a co svědkové, prodavač koblih? Dívali se přímo na něj, ale z nějakýho důvodu ho nechali. Projeďte čtečky značek a záznamy z kamer, porovnejte to s databází a pak to dejte dokupy. Proberem to v kanceláři. A najděte kurva tu dodávku. Velký Nick, největší policejní drsňák osobně. Lobbing Bob, Vážně je to Stanisu? Teda čumím. Kdy jsi koupil takovej voz? Tam, kde ty těžko. Na to bych neměl. Poslyš, jak si může okresní šerif dovolit takovýhle luxusní módní výstřel? Ty myslíš tohle? Ne, to jsou jenom hadry. Ale ty, to je aspoň matroš. Na tohle musíš zbalit každou ženskou. Hele, tohle nejde. To nejde. Takhle brzo ráno ten tvůj cirkus nedávám. Třeba, že si na místě činu vyhodil kobli. Ne, nevyhodil. Jo, vyhodil. Vážně? Co jsem to za člověka? Právě, nemám tě rád. Ani to, jak děláš práci. Co to meleš? Já tě rád mám. Když si odmyslím, že jsi vegetarián. Vegan. Jsem vegan. Vegetariáni pijou mlíko. Jo, to je mi líto. Co tu vlastně chceš? Co? Neukradli žádný oběživo. Nic pro federály. Zatím. To byla dramatická pauza. Ty jsi tak strašně drsnej, Polda. To teda jo. Jo. Už můžu jít, tati? Jsem hladovej. Velký Nick. Gardenská policie zajistila místo a pak se objevili tyhle klauni. To je někdo od šerifa? Podle všeho jo, a koukni na tohohle. Ten tomu asi velí. Poznáváš ho? Na střední hrál fotbal. Pamatujete Enda? Co ho zabili Poldové? Jo. To je ten, co ho sejmul. Řídí kriminálku. Poznejte nepřítele, chlapi. Úřad šerifa okresu Los Angeles. Kdo to může řídit? Tohle by zvládli tak 2-3 chlapi, co znám. Proč krást prázdnou pancéřovanou dodávku? Špatný tip, blbej přehmat. Pak by se jí zbavili. Projdu v rakoviště. Všechny. Odkud věděli o tom převozu z kasína do banky? Obzvlášť, když ho kurýrní služby neměli v rozpisech. Co? To byla práce někoho zevnitř, ne? Sakra. Dej mi ten sirup. Jasně. Někdo zevnitř, ale odkud? Co? Byl z kasína, z banky nebo z fast foodu s kobliama? A co Merriman? Kdy ho pustili? Před 8 měsíci. Před 8? Musíme najít tu blbou dodávku. Sledujeme pořád mladýho Vilzna? Jo. Ten dělal s Merrimanem. V kterém baru? Hofbrau. Ziggy Hofbrau. Jdem na návštěvu. Je tady Wi-Fi, nevíš? Nevím. Mrkneme na to video.
Jo, díky. Wolfgangu, tak co je? Dobrý, jsem na suchu. Není problém. Připíšeš mi to? Beze všeho, pane. Díky. Dobrou noc. Jdeme na to? Samo, ahoj. Tak čau. Na prachy a ženský. Který nemáme. Jak si pamatuješ ty objednávky? Já si nepamatuju ani rodné číslo. No, chce to jenom cvik. Hlavně je mít to všechno pod kontrolou. To lidi nevědějí. Tak nic, končíme. Hned? Balíme. Jenom chviličku. Jo, jo. Ziggy mě zabije. Ani to nedopiju. Dáreček. Co takhle zpropitný? Dali jsme posledně. Jo, aha, posledně. Tak to ale nefunguje. Ach jo, udavte se, pitomci. Rozměnit? Pro tebe, Fräulein. Díky. Bývá tu vždycky tolik poldů. Tady bych je moc nečekal. Jo, slejzaj se mi tu. Levný pití. Jo. Ale chodí sem taky hodně podezřelých týpků, co? No, je to taková neutrální půda. Jako Rickův bar v Casablance. Teda musíš si tady vyslechnout ledacos, že? No jo, stačí pár panáků, pořádnej steak, pár pěkných bab a prásknu na sebe všechno. Jo. Žvanic nevyplácí. To je svatá pravda. A co ty? Buchty se na tebe lepěj, že? Přiznej se. Nemůžu si stěžovat. Já bych tě vojel. Fór, ne? No nic. Už půjdu. Zas někdy, brácho. Jo. Určitě brzo. Přesně tohle jsem tu taky řek. Hazdar, gangster. Náš krasavec. Ale, Fräulein. Už jsi vzhůru? Sedni si. Pojď tady. Co se tak loudáš, černoušku? Posaď se u nás. Pěkně sem. Hoď mi cigára. Jo. Boráčo. Hele, asi jste si mě s někým spletli. Proč mám mokrý kalhoty? Neblbněte. Jestli chcete tady se strýčkem Tomem nějakou buznu, tak to jste vedle. Radši mě zabijte. Pochcel se z kluku. Stane se. Ale holky tě umyly, takže v pohom. Ale fakt jste šáhli vedle. S někým jste si mě spletli. Nevím, jestli vám to došlo. Vážně? Kdo to je? Ne, s nikým si tě nepleteme. Tak to kurva nezkoušej. V 17 zatčenej za krádež aut
Souzený a odsouzený jako dospělý. Víme, co si zač, seděl si i za pokus o zabití. Nejvyšší naměřená rychlost v historii Kalifornie. No super. To bylo chytrý. Kolik jsi tehdy jel? 280. Dobrej den. A co jsi řekl tomu Poldovi, co tě zastavil jako důvod? No, že je tam čerstvý asfalt. Dobrý. Líbí se. Třída. Me gusta. Možná máš na Negra malý péro. Možná se pochcáváš, ale styl teda máš, kamaráde. Fajn, holky. Můžete jít. Zbalte si svých pitchfestek. Tohle si vezmi, kotě. Vraťte se domů k dětem. Dík, že jste zaskočili. A teď vážně, kámo. Seděl jsi dvakrát. Čum na mě, když s tebou mluvím, kurva. Jedna chyba a při každém sprchování tě čeká análek. A nekzy mají fakt pořádný klády, kámo. Nevím, jak tebe, ale mě by to teda moc nelákalo. Co ty, ty jsi s tím v pohodě? Hele, ten chlap na fotce není ani náš normální štamgast. Párkrát jsem ho tady viděl, ale s hostama se běžně nestýká. Víš, co to znamená? To je znamení toho, že jsem součástí party. Je to jako když seš v gangu. Takže máme gang a taky odznaky. Což znamená, že ty jsi v hajzlu. Má pravdu. Na něco se zeptám, jo? Vypadáme na týpky, co tě zatknou. Dej ti klepet a odvezou tě na stanici. Na něco se tě, kurva, ptám. Ne, to teda ne. Jo? Správně. Odprásknem tě. Míň papírování. No, takže mluv. Jak ses do hajzlu dostal k téhle bandě? Seš přijdil. Tyhle chlapi jsou těžký váhy. Dobrý zloděj, ale žádný beránci. Proč by Merriman chodil na pivo zrovna s tebou pokecat o práci? Chcete vyloupit ho v baru? Vletět tam a ukrást dva táci v dolarovkách? To chystáte? Na to ti, kurva, opovím sám. Ne, nechystáte. Já nevím, o jaký bandě mluvíš. Fakt, kámo. Ten chlap prostě chodí do mýho baru chlapa. Přestaň. Sklapni. Neblbněte, tohle je fakt hovadina. Ty tě poslouchej, ty sráči. Nám je fuk, jestli chcípneš. Jseš v Merrimanově partě. Přepadli jste stadion? Jo. Tak už bude zpívat ptáček. Kurva! Já jsem jenom řidič. Jen obyčejný řidič. Nedali mi ani zbraně, nikoho nepřepadávám. Chtěli po mně, abych řídil, tak řídím. To je celý. Fakt. Proč ukradli prázdnou obrněnou dodávku? Jak to mám vědět? Jasný, říkaj mi totální hovno. Když mě zbalí Poldové, nic nevykecám, protože vím, kulový. Klidně na mě zkuste detektor lži nebo ten blbej polygraf. Mně je jedno co, říkám vám, co vím, více mě nedostanete. Tak mě už, kurva, nechte. Už mi dejte pokoj, kruci. Uznávám, že to bylo dost přesvědčivý. Slušné. Jo. Odkud se znáte? Co z toho budu mít? Co z toho budeš mít? No, to nejvíc. Svobodu. Víš... Ty padouši tu nejste vy, ale my. Před pár měsíci přišli do baru. Dal jsem jim pití a začali jsme se bavit. To je kámoš Bosco. Je jak můj brácha. Známe se z vojny.
Donnie řídí jako bůh. Vážně? Donnie, řekni mu o těch tvých závodech. No, asi se za Nusem jezdil v sérii Trans-Am. Chci jejich jména. Ten z Havaje. Měl kámoše, Boska, Bělocha. Byl v armádě, dělal provodárenskou agenturu. Řekl jsem mu, že potřebuju prachy, tak mi obstaral práci. Pro koho? Pro Merrimana? Pro Merrimana. Raje Merrimana. Kdo je ten mladej? Markusův známý. Dělávali spolu v Hofbräu. Taky spolu seděli ve Bayside. Chvilku byl i u Mariňáků. Říkal, že hodně dobře řídí. Tak jo. Proklepnem ho. Fakt chytrý kluk. Co vím, nedávno ho pustili z basy. Federální nápravné zařízení Terminal Island, Long Beach, Kalifornie. Připravený, Ray? 514. Pojď, dám ti pouta. Brzy naschle, Ray. To sotva. Kde jsi ho potkal? V Carsonu, v baráku toho Havajce. Donnie, jak je, brácho? Čau. Pojď se mnou. Jo, jasně. Hej. Zdravím. Donnie, pivo? Jo. Díky. Tak ty jsi seděl ve Wayside? Jo, chvilku, jo. Co tam dávají v pátek ke snídani? Lívance s máslem. 3 kousky. Odkud seš? Z Hotorn. Ty dobře řídíš? Jo, říkaj to. Tak jeď. Tak si vem radši pás. To, takže za týden jsem měl první kšeft. Vybrali jsme kasu při koncertě na stadionu. Higo, Ilalo, Vávě! Jeden mám. Počty seděj bez těch obarvených prachů? Jasně, všechno to sedí.
Tohle už je slušný balík. Nemohlo by to už stačit? Co? 3 mega v označených? Aby se zbál, kdy pro tebe přijdou? Není lepších 30 čistých? Jenom dotaz. Nechme toho, dokud to jde. Můžeš. My chcem víc. Kurva. Tak dobře. Jdem do toho. Co se stalo s prachama? To nevím. Mně nic neřeknou. Moc nemluvěj. Jo, lidi, kteří něco tajejí, moc řečí nemají. Jsem teda zatčenej, nebo můžu jít? Dělej přesně to, co chtějí. My se ozvem. Jo? Rychlíku, pojď na křižovatce první a centrální v 8 ráno. Ježíši Kriste, ty jsi mě vyděsila. Co mi nedělej? Co jsi teď dělal? Mazal jsi seznam hovorů? Z telefonu. Já víš, že s tím krámem skoro neumím. Víš, že s tím krámem skoro neumím, prosím tě. Miláčku, musíme to řešit teď. Kde jsi byl? Je 6 ráno, tak kde jsi byl? V práci? Sledovačka, zátah na dílery, protože smrdíš po děvkách. Ano, byl jsem v práci. Ty mrško, to byl ale rajc. Co bylo tak rajcovní? To je pracovní zpráva? No. Jo? Překliknul ses a poslal si to mě. Smůla, že jo? To není to tak, jak to vypadá. Mrzí mě to. Mě taky. Pojedeme k tetě, protože tatínek musí něco spravit na domě. Ano? Tak jo. Pojďte. Kurva. Počkej, kam jdete? Bude tu veliký hluk, víte? Počkej, Deb. Deb. Vezmi si to. Co? No tady to taky? Co to kurva vyvádíš? A neptej se. Hele, co to má znamenat? Bude tu velký rán. Táta jede taky, tak pojede táta. Tak
Tatínek teď na nás nemá dost času. Vážně, tohle neříkej. Obleč si to. Tak to není zlato, maminka to tak nemyslela. A podrž to. Poslyš, broušku, pojď sem. Maminka to tak nemyslela, zapneme že na vás teď nemám čas. A ti tak není to zima. Není jasný. Tak jdeme. Jo, paráda, fakt. Pojď k tátovi. Já to teď nestihnu, jsi ale hotová? Přijedu za vámi později, ano. Zapni se, říkám. Tak mě obejmi, zlato. Tak jo. Jdeme, holky, pojďte. Ježiši, teta už na nás Kriste. Čeká, rychle. Krucina, nemohli spočkat. A tatínek je dnes moc unavený, že jo? Co? Jdeme. Deb, krucina, tak je to normální. Tak jdeme, holky. Deb. Pozor, pomalu. A je to. Deb, počkala bys. Tak jo, jdeme. Napřed tam posadíme sestřičku, jo? Až jdu dovnitř. Broučku, bude to dobrý, neboj. Pojď. Nastup. Tašky dám sem a ty se připoutej. Kde je ta růžová? Posrala ses nebo co? To si krásně vyjadřuješ před mýma dcerama. Otec jak má být, fakt hezký. Mluvit prostě před mýma dětma, to je výchova. Moje, jasný. Najdu si chlapa, kterýho budu pro změnu vzrušovat já. Deb, přestaň. Prosím, nedělej to. Prosím. Ne. Vím, že tomu nerozumíte, ale to nic, nebojte se. Uhni mi cesty, Niku, uhni mi cesty. No. Dost. Táhni mi cesty, ty hajzle, zasranej. Táhni, ty kurevníku, hnusnej hajzle. Hezky, už nám dej pokoj. Fakt hezky. To nic, maminka je v pořádku. Zatím ahoj. Perfektní. Dobrý ráno. Tak už máme prověřený ty otisky. Odhalili našeho mrtvýho z toho přepadení. Mrkni na mail. Takže. Byl to Marcus Rhodes z Oaklandu. Úřad pro zbraně po něm vyhlásil pátrání. A k tomu, o čem si mluvil prve, sloužil v 29 Palms v té samé době, co Merriman. Skvělý. Dej mi Merrimanovu složku. Mrkni vpravo. Víš, co to je? To je banka pro banky. Los Angeleská pobočka federální banky. Jediný, kterou ještě nikdo nevykradl. Na všech ulicích kolem jsou kamery a mikrofony. Koukej na tu budovu díl jak 2 minuty a přijde ochranka a požádá tě, aby si laskavě odešel. Když přijdeš znovu, na beton tě začne hledat každý agent tajné služby v zemi. Je nedobytná. 53 zatracených pokusů o loupež a nikdo neprošel ani přes halo. Proto ji vyloupíme my. Tady. Takže, Laguna Niguel byla 2-6. Chytili ho a zavřeli do Victorville do 2-16. Potřebuju složku nevyřešených věcí. Kde je? Při vstupu do haly počítače srovnají váš ksicht se všema databázema v zemi. I o nezaplacený pokutě za rychlost se dozvědí dřív, než projdete první prohlídkou. Zaměstnanci mají magnetické karty, které je pustí přes první bezpečnostní vchody. Dál je přístup přísně omezený. 2 úrovně pod ulicí je trezorový patro. Mimochodem, ten jeho parťák, levo? Levo. Sloužil s Merrimanem? Nejen to, hráli na střední fotbal za Long Beach Poly. To si děláš prdel. Ne. Bezpečnostní centrála. Nervový centrum Fedu. Tady obrněný dodávky vykládají boxy s prachama. Ty se předávají zaměstnancům Fedu. Ve kteroukoliv chvíli je tam mezi 500 a 800 miliardami dolarů.
Každý milimetr tam zabírají kamery a pohybové detektory. Jakou měli specializaci? Tohle mi poslali přímo ze základny 29 Palms. Jednotka pro boj v interiéru. Oba bojovali na Blízkém východě. Levo je odborník na výbušniny, Merriman je machr na velení. Oba byli ve speciální jednotce. Bacha na jednu věc. Sériový čísla bankovek jsou nahraný v databázi Fedu. Když se nějaká ztratí, tak jí systém okamžitě označí. Až se bankovka objeví, a to kdekoliv na světě, toho, kdo ji vrátil do oběhu, lze vystopovat. Tak dál, Bosco Peckerwood. Ten je z Huntington Beach, byl u té samé jednotky mariňáků. Byl na akcích, měl našlápnutou kariéru, ale s ostatníma nesloužil. Dodával zboží do Victorville, když Merriman seděl, a tam se dali dokupy. Mm-hmm. Donny byl mariňák asi rok a půl a pak odešel. Podle mýho názoru je to důvod, jak se dostali ke spolupráci, protože víme, že jsou dvě hlavní pojítka, sport a armáda. Když do Fedu přijdou peníze k uložení, napřed je pošlou na přepočítání. Projedou bankovky počítadlem. Tam se dělají dvě věci. Za prvý se ověří, jestli udaný sumy vkladů sedějí. Když je tam nesrovnalost, upraví se podle toho účet. Za druhý, třídějí nový bankovky od starých a nepoužitelných. Ale co je hlavní? Čísla těch starých bankovek smažou ze systému Fedu. Když jsou čísla smazaný, pro Fed i zbytek světa, ty peníze neexistujou. Teď ty nevyřešený případy. 2-4, Hollywood, velká loupež v Bollerově bance. Prokopali se tam kanálem, sofistikovaný, neskutečně dobře provedený, nevyřešený. Dál 2-5, loupež v depu obrněných dodávek, Trezor rozlouskli směrovou náloží. Jen v počítárně 100 dolarovek se vyřadějí starý bankovky za cirka 30 milionů každý den. Po čtvrtý odpoledne jdou tyhle prachy do stoupy, kde je všechny zničej. 30 milionů dolarů. Za pár vteřin je z nich prach. A ten pak odveze popelářská firma Fedu na skládku. Kdyby jsme získali ty prachy, než je rozemelou, a pak je vynesli ven. Máme 30 mega, který nikdo nehledá. Bingo. 2-6 byla Laguna Niguel. To samý, ale Merrimana stopnou kvůli rozbitýmu světlu. Debručet až do roku 2016, ale mezi tím, co se děl v base, kolik se stalo chytrých a dobře provedených loupeží? Žádná, pokračuj dál. Obsluha v prodejně Koblih. Ten kluk všechno viděl. A nechali, a proč? Protože střílejí na uniformy, ne na neozbrojený civilisty. Přesně, jak byli vycvičený. Tohle nebyli gangstři. Ne, tohle jsou naši hoši. Když chytnem tyhle, bude případ vyřešený. Tohle je náš tým snů. Akorát nám řekni, jak se dostaneme přes tu ochranku. My nepůjdeme přes ně. Půjdeme tam tudy. Co dělá Fräulein? Můžeme ho skřípnout, kdy chceme. Platím minimální mzdu. Jasně. A $3 za donášku. O tu zér se podělíš. Začínáš ve středu v 11. Díky. Moc se mi nechce, ale půjdu, když to tentokrát zaplatíš ty. Nic neplatím. Co? Platím v jednom kuse. Cože? Jen vytáhni šrajtofy. Tu jsem si bohužel zapomněl doma. Sorry, Joši. Já už zas. Ty škrté. Já jsem hrál blackjack s 5 doláčem a vydělal 160. Nicholas O'Brien. Jo? Tohle byste si měl vzít. Je to obsílka. To je vtip. Bohužel ne. Co se děje? Stalo se něco? Jo, zdá se, že se rozvádím. Řekl rozvádím. Jo. Tak to tě vítám v klubu. To bude v pohodě, kámo. Tady je to přiblížené. Před 4 dnama tam měli výpadek proudu.
Poslední dobou se to děje často. Dobře. Tvrdí, že záložní zdroj pokryje všechno, ale ne. Omezej provoz. Jo, a nechaj priority. Ta hlavní je trezor. Tam je všechno bez změny, ale méně důležitý věci, jako kamery v hale nebo drtičky bankovek, tohle všechno se odpojí. Načasovat všechno na další výpadek je samozřejmě nemožné. Chceš to simulovat? Jde to? Aby na 2 minuty omezili provoz? Řekl bych, že jo, ale potřeboval bych víc údajů. Fajn. Až budeme v počítárně, zůstanou tam běžet kamery. Ty mají vlastní napájení, takže jich se omezení nedotkne. Na ty použijem elektromagnetický puls. Ten vyhodí kamery a čidla 10 metrů kolem. Kde jsi vzal tyhle informace? To není tvoje starost. Ale věř mi, jsou ověřený. Co to napíchnutí telefonu? Ještě pár dní. Bez problému. Kolik lidí v posádce? Bránu, prosím. V klidu si pochoduje do Federální banky. Čtyřka opouští nakládací rampu B. Bezpečnostní centrála pobočky Federální rezervní banky v Los Angeles. Průkaz. Podpis, prosím. Noste to pořád připnuté. Druhé výtahy, jídelna je ve druhém patře. Pusť ho, je v pořádku. Pěkná vůně. Tak ho pusťte. Sharon? Mm-hmm, to jsem já. Oh. Tak to je fajn. Ahoj. Jak se máte? Skvěle, a co vy? Taky skvěle. Děkuju. Schání chlapa. Zavři tu klapačku pro boha. Užijte si den, já už radši půjdu. I vám krásnej den. Hned bude hezčí. Oběd, zákusek. S bohem, krasavče. Tady jde náš kluk. Pane Bože. Už je tady. Pane jo, tobě to sluší? Děkuju, také ti to sluší. Ahoj. Jsi nádherná. Děkuju. To je moje máma. Ahoj, ahoj. Ronaldo. Já jsem Malia. Ronaldo. Těší mě. Už vím, po kom jsi tak hezká. Děkuju. No. Děkuju. Smím si to vzít? No jo, jasně. O, Ronaldo, to je můj táta. Zdravím, pane Levo. Těší mě. Vezmu si ho na chvíli vedle. Promluvíme si, kámo. Neboj, hlavně klid, jenom si promluví. Tak asi takhle.
Posledních 16 let jsem měl bezpečí a ochranu své jediné dcery na starosti já a nikdo jiný. A teď poprvé v jejím životě svěřím tuhle odpovědnost tobě. Neposer to. Ať tvá máma nemusí brečet, až tě po zbytek života bude tlačit na vozejku. Víš, chystal jsem si to, abych na tebe mohl být co nejmilejší. Rozumíš mi? Jo. Jo, pane. To jsi tu chaua uvataj mi, he? Vama to hila majaj, he? Tak jo. Ale no tak, klid, to stačí. Hele, hele. On ti chtěl neříct, jak je rád, že tě poznává. A chtěl ti popřát krásný večer. Takže o 11:30. Jo, jo. O 11:30, jo. O 11:30. Správně. Docvaklo mu to, mám dojem. Pivo a sake, jedem. Mají ho tu teplý. Hovno, fakt? Kámo. Donny, že jo? Jo. Jo. Tuhle jsem tě spotoval ve fitku, že? Jasně, ahoj. Ahoj. Zdravím, pánové. Ty jsi hrál fotbal za Long Beach Poly. Je mi povědomej. Já nejsem tady odsud. Kde si tady bereš? Děláš tu někde? Jsem tady na večeři. Fakt? Jo. No, vařej tu na hovno. My tady balíme ženský. Tak zas nikdy ve fitku. Jo. To určitě. Hezký večer. Pěta padesátka, že? Proto si tě pamatuju. Oba jsme hráli s 55. Chodil jsem na South Torrens, takže jsme s váma párkrát hráli. Měli jste v týmu ty vyžraný samojce. Jo, byli velký, ale líní jako svině. To, jak se pořád spali. Vždycky jsme vás rozsekali. Tehdy, když jsem hrával já, a ty jsi stál proti. Vždycky vás rozsekáme. Mám tu rodinu, brácho. Byl bych rád, kdyby se smírnil. Fajn, v pohodě. To vstáváš, protože jsem byl hrubej? Hele, byl jsem hrubej? He? Co? Pojď si objednat, brácho. Nezlobte se, hele, máte skvělou rodinu. Všechno je v pohodě. Omluvte nás. Kanpai. Někdy ve fitku. Dobrou noc, dámy. Jseš Polda? Ne. Ty snad jo?
Vystup z auta. Běž. Kde máš vysílačku? Já nemám žádnou vysílačku, kámo. Já žádnou nemám, kurva! Vstaň. Odkud tě zná? A nevykládej mi, že jsi fitka. Já ho fakt neznám. Sejmi ho, Merrimene. Povídej, ty parchante. Já nejsem policajt, jasný. Našel jsi mě, vás už znal. Vás všechny. Já mu nic neřekl. Vyslýchal mě, ale myslel jsem, že už mi dá pokoj. Co všechno věděj? Ani ně. Nic jsem jim neřekl. Stejně vím, Kulový. Víš, že jsem ten poslední, kdo by to posral. Jestli to chceš odpískat, fajn. Ale já jsem mu nic neřekl. Pátek. Zařiď, ať se to dozví. Rezidence Rolling Hills. Vážně. Je to tak. Nelžu. Ale ne. Páne, jo. Jak se vede? Já jsem Nick. Paul. Jak se máš? Fajn. Tak, co pak máme k večeři? Smrdíš alkoholem, Niku. Klídek. Už jsem jet. Buď mi trošku kanče. Niku, chtěl jsem ti volat. Jít s tebou příští týden na večeři. Stačí mi tuška, kámo. Dík, Rude. Měl bych... Ne, neměl. Jaký je víno? Jdem? Není vůbec špatný. Takže ti stačí, když to někde podepíšu, jo? Tak jo. A je ti doufám jasný, že kdybys někdy v budoucnu sáhnul na jednu z mých dcer, nebo se s nima bavil, nebo na ně koukal, tak já udělám bum bum. Víš, co myslím? Ale to se rozumí samo sebou. Není to třeba dávat do smlouvy, ne? Myslel jsem si to. Můžeš už jít, Niku.
Slyšel jsi, Niku? Jasně. Ale, pojďem. Pojď mě obejmout. Pojď, ušetříme Mailand za terapii. Bože můj. Pojď ke mně. No vidíš, hodnej kluk. Ty zkrátka musíš ze všeho udělat teatr, že jo? Jo, nejspíš jo. Fajn, Niku, snad abys šel. Pojď, půjdeme. Hele. Zavolejte Poldy. Nezlob se. Jděte, kurva, zavolejte. Moc mě to mrzí, ale vážně radši zavolejte běž. Poldy. Promiň. Kurva, ruce pryč. Promiň. Nebudeš na mě šáhat, jasný? To stačí. Prosím, Niku. Už běž. Nespěchej. Co se s tebou stalo? Boračo, co ty na to? Co to kurva bylo? Spotovat mě ve fitku. Hele, hele, tranquilo. Ano? Posaď se. Beru ho, Freddy. Dejte nám chvilku, jo? Věděj, že jsou v hledáčku, takže tě neoddělají. Kdy to tak provedou? V pátek. Kde? To zatím nevím, vím jenom, že pátek. Pátek není svátek. Doufám, že mě ochráníte. Fräulein, nemusíš se bát. Nelám si hlavu. Kurva. A vemte si vestu. Neboj.
Pico Rivera Savings, centrum Montebello. Rozumím, šéfe, v 8.00. Řekni to klukům. Udělala jsem, co jsi chtěl. Pátek.
McKenna! Ahoj, Beruško. Ahoj. Jak se máš? Fajn? Co tady děláš? No víš, jel jsem tudy do práce. No a chtěl jsem pozdravit svou malou opičku. Jsi ráda? Co ve škole, všechno dobrý? Jo, v pohodě. Jo? A jak se máte u tety? Jsou máma a Cassidy hodný. A co mé děbeďa? Jsem hodný. Co? Chybím ti? Tak, šmudlinko, už utíkej do třídy. Kdy tě zas uvidím, tati? Brzo, miláčku. Uvidíme se brzo. Už bych chtěla domů. Já taky. No nic, už musíš zpátky do třídy. Zase za tebou přijdu. Slibuješ? Já slibuju. Jdem na to. Přestávka skončila. Honem děti, do řady. Šup, utíkej. Ahoj, tati. Honem, McKenna. Pospíš si. Oblíkat. Vem si vestu. Co, Fat? Změna plánu. Dávej pozor. Nedávej prst na spoušť, dokud nebudeš střílet. Jestli k tomu dojde, tady je selektor. První poloha střely, druhá dávky. Zásobník. Starej vyhodíš, nasadíš novej a zkusíš, jestli zaklapnul. Vypustíš závěr a začneš nový kolo. Jinak měj zbraň pořád namířenou k zemi. Je to jasný? Jo. Běž se oblíct. Zásobník Borečo? Jo. Dobrý. Dobrý.
podezřelí se blížej na místo. Zatím nic nespáchali, ale až vyjdou z banky, dostaneme je. Čekejte. Rozumím. Za bílýho dne, ty vole. Na moji pytle. Do hajzlo. Vidíš ty mizerný parchanty? Všichni na zem! Všichni na zem! Dělejte! Všichni na zem! Slyšeli jste? A ruce za hlavu! Rychle! Vy dva! Jděte! Rychle! Vypadni, fofrem! Pohyb! Běž, běž! Běž, běž, běž! Fofrem! Postavte se sem! A nehejbat! No tak! Skloňte hlavy! Poslouchejte! Teď všichni dávejte pozor, kurva! Tak poslouchejte! Nebudu to víckrát opakovat. Když budete spolupracovat a poslouchat pokyny, nic se vám nestane. Jsme tu kvůli prachu. Ne kvůli vám! Všichni se postavte k přepážce jedem! Pohyb, pohyb! Všichni za přepážkou dopředu, fofrem! Hlavu skloněnou k zemi a hubu zavřenou! Na můj rozkaz! Všichni teď sáhněte do kapes, vytáhněte svoje mobily a zvedněte zase ruce na dlouhou. Všichni dva kroky dopředu a pomalu dolů na kolena. Tak jedem, všechny mobily sem do koše. Ke mně. Jeden po druhým. Zvažte je. Jedem, jedem, jedem. Hlavně si nehrajte na hrdiny. Klidně si udělejte pohodlí. Chvilku se tady zdržíme. Jestli někdo potřebuje čurat, tak musí do kalhot. Hele. Ty. Vstávej. Stůj. Sedni si. Napřed se musíš uklidnit. Hej! Koukej na mě. Pořádný nádech. Fajn. Vím, že jsi spustil tichý poplach. Takže teď zvedni telefon, zavolej policajty a řekni jim následující. Měl bys si to psát. Máme tu situaci 2.11. Jsou tu rukojmí. Do jedné hodiny doručej 10 milionů dolarů v malejch neoznačených bankovkách k téhle bance v policejním vrtulníku s plnou nádrží. Dokud nesplní požadavky, každou hodinu zabijeme jedno rukojmí. Nechceme u banky žádný poldy. A pokud se s náma zkusí spojit vyjednavač, automaticky zabijeme další rukojmí. Je to jasný? Máš všechno. Tak zvedni telefon. Všem jednotkám máme situaci 2.11 u banky Pico Rivera v Montebellu na křižovatce Wilcox a Atlantic Avenue. Pachatelé jsou ozbrojení, mají rukojmí a odmítají vyjednavače. Co to kurva je? To není jejich styl. Nahlas jim, že jsme na místě a pachatele sledujeme už dávno, tak ať se nám do toho radši neserou. Tady úřad šerifa, banku sledujeme, zrušte zásah, opakuji, ihned zrušte a odvolejte zásah. Do prdele, už se blíží. Saka, odvolejte. Srdce. Takže ty je sleduješ a dovolíš jim tohle? Tohle je kurva naše. Sledujeme skoro celý měsíc. Takhle to totiž funguje. Spáchají zločin a teprv pak je severem. Běž k trezoru. Otevři to.
Jdeme. Pohyb. Běž. Posaď se. Dám to na hlasitý odposlech. Budeš odpovídat, ale žádný jména, jasný? Prosím. Tady je policie Los Angeles. S kým hovořím? S ředitelem pobočky. Potřebuji mluvit s někým, kdo tam velí. Mluvíte. Dobře, fajn. Dovolte, abych se představil. Jsem důstojník... Mě je uprdele, kdo jste. Děláte, co jsme chtěli. Promiňte, s kým mluvím? Odpovězte mi. Samozřejmě na tom pracujeme, ale prosím, pochopte, že... Právě jste zabil rukojmí. Kruci, do hajzlu. Stavej! Ne! Stáň! Ne! Dělej! Běž! Nedělejte to! Prosím, co to děláte? Běž! Ne! Kurva! Sledovali jste. Jsi diletant, O'Brien, zabil... Slyšel jsi požadavky, ty pitomej kretén? Jo. A tak si přived vyjednavače. Jdi do hajzlu. Ty jdi do hajzlu. Já jo. Jo, jdi do hajzlu. Do hajzlu si běž sám, ty debil. To jsi podělal, ty idiote. Co jsi kurva myslíš? Co jsi kurva myslíš? Co jsi kurva myslíš? Podělej, pane šéfe. No, šéfe. Robin Bob se nám zlobí. Dobrý šéfe, pojď. Kretén. Pojď, jdeme. Kurva. Situace se zhoršila. Zastřelili rukojmí. Sakra. Co to, kruci, děláš, Merrimane? Ano. Znovu policie, prosím, nezavěšujte. Jmenuji se Denny, budu váš jediný kontakt, nikdo jiný volat nebude. Mluvím s člověkem, který velí? Ne, já jsem ředitel. Mluvím za toho, kdo velí. Směl bych znát vaše jméno? Poslyšte. Jedno rukojmí už zastřelili. Ženu. Už se s vámi nebudou bavit. A jestli zavoláte před splněním požadavku, zabijou dalšího. Dejte jim, co chtějí. Peníze a vrtulník jsou na cestě, ale chvilku to potrvá. Musí mi dát tak 90 minut. Je to přijatelné? Dobře. Už nevolejte. Jaký je tu přečíslí? 562, jako Long Beach. Haló? Díváš se? Já. Jak se z toho chceš dostat? To ještě nevím. Mý číslo máš ze jeho mobilu? Zatknout se nedám. To je v pohodě. Já jsem náramky ani nebral. Jo, všiml jsem si. Že uhodnu, kdo tě volal. Vy budete čekat, až dorazí vrtulník tam na tom volném místě. Takže, když se podíváme na... Není něco pod budovou. Co tohle? Bacha! Asi odpálili trezor. No ty vole.
Federální rezervní, prosím. Tady je Al z Alamedy. Můžem si domluvit zásilku z Pico Rivera? Co třeba středa ve dvě? To by šlo. 14 hodin 18. Super, díky. Takže my jsme tady. Jo, to jsme my. A co je tohleto? To je odpadní stoka. A podle té původní mapy byla zabetonovaná. Jak jsme na tom s vrtulníkem? Čekáme na povolení. Klid, oni nám neutečou. Kašlu na povolení. Musíme dovnitř. O'Briene, hej! On vysadil prášky? Řekněte mu Krucinál, ať se vrátí. Mohl bys už držet hubu. No, naserte si. Musíme ho jistit. Nikde dovnitř vyrážíme. Jdem na to. Ty vole, jako vážně. Všichni v pořádku? Ano, jsme. Děkuji, pane, že zase uvidím svoji rodinu. Niku! Úřad šerifa! Niku! Čistý! Čistý! A kurva. Niku, udej pozici. Udej pozici. Ahoj, tady znova Al z Alamedy. Zapomněl jsem domluvit zásilku z Pico Rivera. Máte tam na dnešek okno? Kukačko, tady Stříbrňák, máme okno. Jo. Je to na 2:45, za 2 minuty. Pico Rivera. Rychlíku připraven? Jo, jsem ready. Dali vám novou trasu? Jo. Na tenhle týden nás prohodili. Fajn. Tak mi ukažte průkazy, chlapi. Jo, jasně. Tady. V pořádku. Tak, jeďte. Fajn, díky. Otevřít. Mějte se. Jo. Thank you.
Pico Rivera Savings 2-2. Jo, to jsme my. Tak to vyložte. Můžem? Raz, dva, tři. Podpis. Jasně. Jste tu nový, Marku? Ano, pane. Jste tu trochu pozdě. Jo, no, byla menší zácpa, tak... Nevím, pro koho jste jezdili dřív, ale tady je přesnost naprosto nutná. Když máte zpoždění, hlásit základně. Jo, rozumím, je to moje vina. Prostě jen nahlásit. Za mnou. Hej, Luigi, je tu Alameda, pusť je dál. Rozumím. Nováčci. Půjdu na chvilku ven. No jo. Jak se vede? Dobrý, díky. Jak to jde? V pohodě, a co vy? Fajn, dík. Tady jeden podpis. Všechno stovky? V té první jsou stovky a ve druhé je mix. Jsme trochu zasekaný. Jasně. Zatím si dejte třeba kolu. A díky. Děkuju. Získat záznamy z kamer. Zařídíte to? Jistě, dám se do toho. Potřebuješ psychiatra? To máš pravdu. Přijmi moji omluvu. Místo činu je tvoje. Stříbrňák, rychlík je už na místě. Rozumím, Stříbrňáku, zhasínám. Bezva, je to tu zas. Johnny, zas vypadla šťáva. Omezujem provoz, ať jdou z počítáren. Omezujeme. Na chvilku vypínáme všechny týmy, pauza. Luigi, jdeme. Jo. Zajistěte dveře počítáren. Rozumím. Omezili provoz a odcházejí. Zamykáme. Jasně. Připrav se. Jdeme. Čistý, pojď. Jo.
Koukni na to. Co to je? Jedou kamery v počítárně stovek? Nejedou. Pět, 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 nula, jedna, čtyři, tři. Trvá to věčnost. Chutný Lotos. Tady je Sharon z Fedu. Objednali jsme si před hodinou a půl. Na oběd máme jen vymezený čas. Jede, být tam za pár minut. Scháněli se po jídle. Pojď sebou. I detektory jsou mimo? Jo, výpadek trvá. Zkusíme to obejít. Nahodit to. Tak jo. Hotovo. Běž tu dvojku omrknout. Sakra, jde sem ochranka. K zemi, k zemi. Prověř počítárnu stovek, odešlo čidlo. Luigi? Ponem, típni, je čalaj. Jo? Luigi! No? Hergot, kámo! Luigi, blokuješ linku. Rasle? Hele, troubo, nemačkej ten přepínač, jo? Co se tu dneska děje? Ten hůl blokuje kanál, pořád mačká přepínač. Je v jídelně, tak ho přiveď. Jo, jasně, jdu tam. Čistý, můžeš. Luigi, co blbneš? Nesmíš mačkat přepínač, blokuješ kanál. Co? To nedělám já. Musíme omrknout počítárnu, pojďte oba s Juniorem. Máš tak minutu a půl až dvě, hoď sebou. Luigi, vidíš tam něco? Všechno je v pohodě, je tady jenom prach. Po čem se mám dívat? Nelám si hlavu, pustím ti tam šťávu a všechno spočítej. Jo, rozumím. Kde jsi? Tady rychlík, ve ventilaci. Greenpeace je hotovo. Odchod. Tak už to zas běží. Všechny týmy, dejte se do práce. Spoj se s policejní centrálou. Řekni jim, že máme sledovačku na 8. ulici. Vyžádej si kód 5. Nechcem vyplašit pachatele. Rozumím, zažádám o kód 5. Blbnu, nebo to bylo plný? Zkontrolujem součet.
7-12-200? 7-12-200. Rasle? Sedí to. Rozumím, můžeš pustit Alamedu. Pust Alamedu. Součet seděl, ale ty bedny byly poloprázdný. Prosím. Bedny byly poloprázdný. Tak nám je dali. Ale příště je dejte radši rovnou do pytlu. Je to pak jednodušší. Makej chytře, ne tvrdě. To zní rozumně, dík za radu. Dali bysme vám tuzer, ale trvalo vám to hodně dlouho, jasný? Dneska jsem na rozvážku sám, promiňte. Můžu ještě vidět doklad o vykládce. Díky, prosím. Čínský jídlo? Pustíte ho. Ať počká. 2-4-5. Ať jde za mnou. Pojďte sem. Nevidím tu váš příchod. Kde jste? Nevím, zapsal jsem se... u toho z poslední změny. Nevím, co na to říct. Fuj. Ty jsi fajnovka. Chci zpátky peníze. Jasně. Chci zpátky peníze. Jasně. To stačí. Tak jo, můžete jet. Děkujeme, pane. Mějte se. Hezký den. Díky. Prosím vás, běžte. Děkuju. Ano, ostrahu v hale, prosím.
Prosím. Nebyl tam ten kluk na donášku? Červená košile, černej, 1,80 m. Co? Proč? Stopněte ho. Vysledujte hlavní vchody, my budeme hlídat ty zadní. Rozumím. Zdržela nás ostraha na bráně, kde jsi? Jsem na Grand Avenue, právě mým Vernon. Jeď rovnou na gauge, rovnou na gauge. Rozumím. Tam je. Červená košile. Už vidíme podezřelýho. Vykračuje si pěšky na východ po 9. Hill Street, po jižní straně. Předjeď ho a zastav před ním. Sejmem toho hajzla. Co to do něj rovnou napálit? A co jen ty parchat? Dělej. No tak. Jdeš tam. Napaluj. No. Recyklační dvůr Pacific Horizon, Southgate. Tak pohyb, jedem, ať je to co nejdřív hotový. Ty zatracený sráči! Kde je? Kde je, ty malá svině? Co? Dej sem tu vysílačku! Kde kurva je? Skládka Pacific Horizon, Southgate. Tam jsme měli sraz. Stříbrňák, mluv. Rychlíka chytli. Cože? Opakuj, já tě neslyším. Rychlíka odchytili Poldové. Je odepsaný. Já jsem v pohodě, kam mám jet? Pohyb, máte to všechno? Jo, to vidím. Tak dělej, končíme. Okay. Skládka Pacific Horizon. Southgate, směr Alameda. 10-4, jedeme k vám. A co ty dva? Maje Poldové. Je to ucpaný.
Co se děje? Vpředu se to kouslo. Vyjeli jsme na Alameda Street. Směr jich. Blížíme se k ním pomalu ze zadu. Hergot. Pravej pruh je uzavřený. Opakuju, pravej pruh uzavřený. Vidíte to? 20-30 aut zpátky. Je to... Stojíme. Serem na posily. Musíme jít. Kurva. Jo. Je to. Podej mi vestu. Jo. Na, tady máš. Fajn, jsou tam v pasti, musíme k ním, než se to uvolní. Spoutej ho. Pozor, mají neprůstřelný vesty. Nestřílejte jim na tělo, jenom na končetiny a hlavu. Rozumím, doprava. Vystoupili z auta. Zí, běžte zprava. Gaz a Boráčovi se mnou. Marfe, ty jdi vlevo a zůstaň tam. Dej mi kulomet. Jdeme na to. Lehnout. Zkuste ho odříznout, jestli. Tony Z. Můžem? Pojď. Přesun. Ah.
Běž! Běž! Kurva! Běž! Kryju! Běž!
Viděl jsi to? Koukni sem. To samý. Takže co? To chtěli dělat papírový koule? Asi tak 10 000 koulí? Pomrkneš kluky. Jo, zajedu do špitálu. Zavoláš Boračově ženě? Jo. Tak jo. Tak já teda jedu. Mrzí mě, že jsi přišel o chlapa. Dík. Dobrý? Jo, dobrý. Jo. Niku, musíš přestat kouřit. Na. No, je to bio. A to víš, že jim ve Fedu vůbec nic nechybí? Očividně ne. Thank you.
Hele, je tu někde Johnny? Odešel. Takže jste ho vůbec neviděl? Říkám, že odešel. Jsou to dva dny? Dáte si pivo? No, strašně rád, tak 50. Šanci, dej pánovi Weissbier. Děkuju. Žvanice nevyplácí. Viděl jsi tu novou, tu prdelatou? Jo, tu. Novou, co dělá vedle na hale? Jo, tu. Docela ujde, no, pánové, jo, tak jak se máme, rád vás zase vidím. Maťoka, ujde se, jo? Já tu práci, ty umíš počítat, co? Asi si jenom pivo. Nazdár. Jak se máš? No, přijedaj! Jde to. Jo? Jo, jo. Jdete zítra? Ale nevím. Bude to dobrý. Myslíš? Dneska mají dobrý. Vypadá to dobře, tak popojedem, ne? Dobrej nápad. Minule jsme se zlili. Co ty? Já to by vyprávěj. Hlavně je mít to všechno pod kontrolou. To lidi nevěděj. Totálně. No tak dárej. Ty vole, to byla paráda. Jo. Dej ono. Tyška, hej, šéfe, pár piv pro kamarády. A pro vás? Pro mě? Sám nevím. Překvapte mě. To asi zvládnu. Na zdraví. Na zdraví. Proč s tím jdeš za mnou? Jsi zvíře. Jediný, kdo by tohle mohl zvládnout. Hele. Jestli jo, tak tomu velím. Mí lidi, můj kšeft, ne tvůj. Jasný? Naprosto to chápu. Tak to je a bude. Tady to je. Moje dítě. To všechno k tomu mám. Jak jsi k tomu přišel? To jsi zjistil za barem? Dlouho jsem to sbíral. Páň. Práce pro Supermana. Na zdraví. Klidně mi říkejte, princezno. Vy děláte naproti? Jo. Diamantová burza? Správně. Pivo je na mě. Turn back now. Got to leave it all on the floor. Been dreaming of the payoff. Through the struggles and the trade-offs. Fighting tooth and nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. V českém znění.
Pavel Vondra, Filip Jančík, Petr Lměnička, Martin Zahálka, Jakub Sajc, Marek Holý, Filip Švarc, Bohdan Tuma, Svatopluk Šuler, Marek Libert, Dana Černá, Ludvík Král, Rudolf Kubík, Libor Terš, Tomáš Karger, Mirka Součková, Irena Hrubá, Zbyšek Horák, Antonín Navrátil, Petr Gelnar, Kristýna Skružná, Jitka Jirsová, Petr Neskusil, Mariánka Franclová a další. Překlad Markéta a David Záleští. Zvuk Michal Vašica. Produkce Miroslav Vytvar. Vedoucí výrobního štábu Zdeněk Mahdal. Dialogy Monika Macku. Režie Martin Těšitel. České znění ve studiu ProTime vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Feeling in our souls we carry, it's about to be lost.